Kompletní a rozsáhlé testování po celém světě nepřetržitě 24 hodin denně už dva roky. Už dva roky se auto testuje po světě a funguje tak, jak funguje, aby mohla začít seriová výroba. Myslím si, že to skutečně mělo smysl. Pár designerských myšlenek pro Quoros 3 Sedan, označení toho auta, které vám tady představujeme, je Quoros 3 Sedan. Jak bylo řečeno, ve třídě Quoros 3 budou následovat další karosářské varianty. Sportovní vzhled se siluetou coupé, to byla hlavní designerská myšlenka, křivky moderních evropských vozů, prostorný interiér, to už bylo řečeno, s dobrým přístupem i na zadní sedadla, můžete si vyzkoušet, horizontálně orientované linie, nadčasovost designu, to znamená relativně nestárnoucí design, vynikající aerodynamické vlastnosti a třída, do které Quoros Sedan 3 Sedan by měl patřit, je segment C, to znamená tím je daná celková délka 4614 mm. Tento model, který skutečně je výsledkem mezinárodní spolupráce, a my neříkáme, že to je čínské auto, my říkáme, to je auto vyrábené v Číně, pod mezinárodní spolupráce, v rámci mezinárodní spolupráce, bude každopádně success, úspěch,